Táta, jenom je to pod proudem, jo? Já nemůžu najít žádný ten vypínač. Tak to řekni tomu velitelovi. Vypíne žádně, pojďme ho hrdit. Hrdit ho. Daniel. Cože? Daniel, já bych si chtěl přesně. Ale je to pod proudem ještě, jo? Nemůžu najít zatím hlavní výpíčky. Nemáš ten výpíč? Já to nejde vám. Já to vám dotáhnu. Jarno, když tak to zapni. Je vypnutá ta voda. Jo. Schválně, jo? Tady už je asi to. Takhle. Bacha, padá strop, kusí trochu. Slamový strop. Padá to dolů. Jo? Jo, tak tam běžte a tam to odvětrejte, kusí, to je ono, běžte rovně. Přímo rovně. Tady hodí, radši. Co? Začíná hodit. No, dobrý pivo, jenom to tam strop. Kaš? No. Kaš? Jde to? See the video.